tačí jahulku, tak jak můžu znát jako. Jsem strašně ráda, že mě bavu natáčit v těch nejlepších podmínkách, jako úplně krásnou, tyjo, poránu, tady to. Ježíš, ty naděláš, podívej se na mě, jo, podívejte se na mě, zarostlej, neostříhanej, homelessák, ale prý to teďka hrozně letí, ten lumberjack style, takže... No, takže vás vítáme u dnešního prvního fitness videovlogu. Fitness videovlogu. No a jdeme se nasnídat a Pavlu by to možná mohl doříct, jako jo? Já udělám nějakou dobrou snídaňku, něco zdravějšího a pak, já vám něco ukážu. Máme tady tyhle ty dvě holčiny, tady tu labradorku a tady vlčáka, to je Gretl, ta černá, to je Molly. Takže tady máme tyhle ty dva pejsky, nasnídáme se a vezmeme je někam do nějakého dog parku, na nějakou prochajdu. A pak přijedeme domů, dáme nějaký obídek a po obědě, až nám slehne, tak vyrazíme do fitka, kde vás vezmeme sebou a tam si určitě povíme něco o nějaký asi stravě a o nějakém cvičení a takový, ať vidíte, jak to budeme mít, jo? A to asi teďka všechno, takže já jdu na tu snídaní. Balo nám přichystal vajíčka míchaný s rajčátkem, děláme tousták, džusíček a dáme si tu snídaňku a vyrazíme, ne? Balo, jak to vidíš? Jo. Takže jdeme na to. No hej, zase tyjo, na 100 let, než my se odtěkaď vykopeme a než vyrazíme, to je úplně klasika s nama. To je ano. Na streamu naše zlozvyky, že všude jezdíme pozdě, takže to jsme celý my, ale dneska nikam nespěcháme, takže si to můžeme dovolit, menší zpoždění. Tady menší zpoždění, ty vole, asi 2 hodiny. No, jedeme do našeho oblíbeného dog parku, který možná znáte z Facebooku, z fotek. Máme to tam hrozně rádi, protože tam takový jezírko, kde se můžou čuklíci rochnit. No ale klasika Amerika, máme to 3/4 hodiny cesty. A proč? Proč to máme 3/4 hodiny? Proč? Protože ono to není zase tak daleko, jo. Ono to je fakt docela jako relativně kousek, ale jsou tady nízký rychlostní limity, že jo. Jedeme podél pláže, tady 35. A hlavně je víkend, takže trafik jako prase a tak, no. Jinak tady máme i další dog parky v okolí. I jako blíž, třeba máme, já nevím, 3 minuty od baráku, jenomže tenhle ten, kam jdeme, tak ten máme úplně zamilovaný, protože to je v přírodě a je to fakt super. No a co vám řekne Tereska ještě? No tak Pavel mě zase nenechal nic říct, takže Tereska nic dneska neříká už. Tak Tereska se aspoň rozloučí. Tak Tereska se s vámi loučí. Tak se uvidíme v dog parku už, jo? Týmiček se taky těší. Nazár! Čoklíci se těší. Víte? No. Tam je Nelinka běsňačka, ta se těší ze všech nejvíc. To je úplně natěšená. Tady vlastně někde Gredl za mnou. Tady je týmeček z Ňuňu. Ňuňu se těší do dog parku. Ňuňu se těší do dog parku. Bude nosit balonek? Bude nosit balonek. Ne, já budu házet, já jsem házečka. Ne. No. Ale ještě vám ukážeme, jak to tady vypadá.
Byla ta zima, řekni, že? Ahoj, ty jsi krásný, nebo krásná. Molly, tady je Pálek. Nelly. Nelinko. Chytej. To bude vypadat. Dej mi jedno házítko. Tak si tam ucinkuje. No, jak se seznamuje? Já. To je žižnivý pejsek. Grenu. To je tak dobrá ta voda. To je tak dobrá, jo. Autentické a klasické, co si o tom myslíš? To je krásný. Tak co na to říkáte? Pěkný, že? To tady hustý, že? Nemáš von, tady. Ne, aligátoři tady vůbec nejsou. Vůbec ne. No, lezu ty vody, v pohodě. Potím maminám holky. Počkej tu. Však oca stačí. No, počkej tu, počkej, nehaž bo... Tak to za... Hej, ty seš ty vole pinda. Ti řáděj, co? Koření. Tak povídej, co jsi chtěla říct s ní. No, chtěla jsem říct to, že v rámci našeho změny životního stylu bychom chtěli chodit víc ven, jak třeba dneska, protože ta Florida je úžasná v tom, že tady máme mnohem víc, nebo mnohem víc, strašně moc možností na ty prochajdy s těma čuklíkama, jo, můžeme chodit na prochajdy k moři. No, kde máš ten balonek? Takže tady v tom bychom to chtěli jak si třeba tu práci líp rozvrhnout, aby jsme měli víc času na to fakt chodit ven na ty prochajdy a to, jo, takže... Balu, ty k tomu nemáš co říct? No já jsem pro, absolutně. Však... Tohle je fakt super, no, že tady je takový počasí, že v tom Česku třeba, když fakt bylo hnusně, nebyla obloha vidět týden, přes tu zimu, tak to bylo takový demotivující, prostě se nám fakt jako nechtělo. A... Závisí na to fitku, jo, nebo musíte vědět někam třeba na ty hory, kde je sníh a takový. A nechce se vám třeba jen ven na prochajdu nebo tak, že do toho škaredýho počasí. A fakt je, že třeba mě jako šlapat na běžícím pásu absolutně nebaví, jo. Takže tohle to je jako úplná pecka, no, že tady fakt můžeme kdykoliv vyrazit ven, kamkoliv, no, tady prostě tím, jak je tady nízký to osídlení, tak kamkoliv přijedete, tak je prostě úplně brutální příroda, jo, takže... A hlavně je super na té pláži, že teda ty pláže jsou fakt jako nekonečný, takže i když třeba pak si pořešíme ty kola, tak to bude fajn, že můžeme takhle vyrazit prostě do těch tady sedem prostě na kolo a dojedeme až třeba do Miami. No, úplně, třeba. Pohodě. Třeba. Miami si dáme hamburger a pojedeme zase zpátky. Ty no. Na tebe to sedá, tyjo, ten hmyz. Ne, to není hmyz, jak hážem ty balonky, tak ono z toho padá. Já myslím, že jak si máš oranžový tričko, že to na tebe ne, sedá. Ne, tady není žádný hmyz dneska. No, takže jsem tady sednu na lavku a řekneme vám něco k tomu jídlu a takový. To pak, když tak neřešíme ve fitku přímo. Ať můžeme cvičit, takže vám to řekneme teďka tady. Jo. Jo? Jo. Prostě utři si ty koutky od té čokolády. Jo. Už natáčíme, tak to není vidět ta bageta, dobrý. Není, bageta není vidět, je to dobrý. Nelino, přestaň. No. Minule pod tím videem úvodním k tomu hubnutí se nám snesla taková diskuze. Sešlo se tam spousta odborníků na stravu. Na stravu a na cvičení. No, jenom bychom vám k tomu možná k tomu jídlu ještě rádi něco řekli, trošku asi podrobněji, protože my nechceme to držet stylem, že budeme jenom omezíme jídlo a nebudeme se hejbat a budeme jenom řešit nějaký kalorie a takový, tak to vůbec není. Bal vám to asi trošku líp upřesní, jak to fakt s tím jídlem máme na mysli. Hele, my už jsme to říkali v tom minulém díle. Náš problém není to, že bychom žrali nějak nekvalitní jídlo, jo, nejíme fast food a takový. To není náš problém.
Náš není problém, problém není ani v tom, že bychom jedli nějak jakoby hrozně prasácky, jo, a hrozně moc. Náš problém jediný a hlavně je v tom, že máme nedostatek pohybu, prostě sedíme u počítače opravdu 16 hodin denně, jo, a na ten pohyb toho moc nezbývá. Dojdeme na nějakou procházku s čoklíkama, vyjedeme s čoklíkama někde k řece, jedeme, hodíme párkrát balonek a takový, ale jakoby toho pohybu úplně moc není, jo. Maximálně třeba o víkendu, když jdeme na nějakou akci, tak jsme celý den třeba na nohách, ale jinak jakoby přes ten týden ne. Je to strašně málo prostě. Takže tohle je náš zásadní problém. Sešlo se tam minule spousta chytráků, kteří psali, že nemusíte se vůbec pohybovat, stačí omezit stravu. Hele, tohle z mého pohledu, nechci, aby to vyznělo, že vím všechno a mám patent na rozum. Nicméně tohle je podle mě z mého pohledu úplná hovadina, jo. Když náš zásadní problém je takovýhle, tak nedává smysl sedět doma na zadku a řešit tady prostě jenom dietu, jo. To je úplně hloupost. Jenom upřímně, že to skáču ještě perfektně. Jakoby chceme ten pohyb i v tom, že si chceme vyčistit hlavu, jo. Nechceme jenom být doma na sraní a mít kuře na páře a být na sraní z toho, že nám to jídlo nechutná. Jo, být z toho otrávení, to nechceme. Chceme jíst fakt normálně a chceme se do toho pohybovat, jo. Vyčistit si tu hlavu a změnit ten životní styl, ne prostě, takže, že bude dieta, jo. Takže mnohem lepší přístup, který budeme mít my, prostě, nebo který si myslíme, že je lepší, je takový, že budeme jíst relativně normálně, jo. Neříkám, že budeme jíst guláš ze šesti. To rozhodně ne. Kokina, budeme ne. se snažit vařit takovou lehčí kuchyni. Ale rozhodně si nemáme dělat z hlavu z toho, jestli si koupíme na snídaní jogurt ochucený nebo neochucený, jestli někde je o 2 gramy sacharidů víc nebo ne. Jestli jo. si dáme třeba dressing z tady zakysané smetany. Přesně nebo tak, jogurtu, nebo z bílýho jogurtu. Nebo fakt, z tvarohu. Takovouhle dietu musí řešit lidi, kteří mají nějaký problém s hubnutím, jo? Ať už nějaký zdravotní, nebo mají nějaký genetický k tomu předpoklady, že mají problém, že přibírají a podobně. Nebo hubený lidi, kteří už třeba prostě chtějí jenom zhubnout pár kilo. Ty musí řešit opravdu takovéhle věci, že si musí fakt omezit ty tuky, omezit co nejvíc sacharidy a podobně. Jo, v našem případě, když my nějakým způsobem upravíme tu stravu, především upravíme nějaký ten náš životní styl, zařadíme do toho víc pohybu, jo, budeme jíst pravidelně, tak to poletí samo. Máme to vyzkoušený, funguje to prostě, není to problém. Jako úplně základ všeho je prostě vyřadit sladký pití, za mě teda kokina a jíst zdravě a pohybovat se, jo. Tohle co teďka to nejvíc, co chceme změnit, jo. Nechceme tady. Já se omlouvám, že dáváme ty pauzy, ty střihy, ale tady hrozně fouká vítr a my jsme si nevzali krytku na mikrofon. Takže musíme vždycky dát pauzu. Hele, dieta upřímně není žádná věda, jo. Je to věc, kterou když si o to člověk trošku zajímá, tak to nějakým způsobem pochopí, nebo ne dieta, jídlo, jo, tak to pochopí a může na sobě sám zkoušet, co na něm funguje, jo. Na nás je prostě zbytečný řešit tady gramy sacharidu, tuku a takový, jo. Jak už jsem řekl, nám stačí udělat nějaký zásadnější změny v tom životním stylu a poletí to samo domů. Samo domů. Samo dolů. Samo dolů. Minule se tam pod tím videem objevila taková nějaká odbornice na výživu a že musíme počítat kalorie, jo, což podle mě je úplně největší hovadina. Kalorie má smysl počítat, pokud jsem tyjo 40 nebo 50 kilová holka a chci zhubnout, jo, ale v našem případě je to úplně nesmysl. Vítr? Asi vítr? Asi vítr. Moment. Musíš to přeřvat, bol. To nepřeřvat, protože to dělá hrozný rachot. No. Ten mikrofon je přímo tady z té strany. Takže mnohem zásadnější jakoby ta strava je a řeší z pohledu jakoby vyváženosti hodnot jakoby sacharidů, tuku a bílkovin. Pro nás je nejpřednější jakoby bílkovina. Tuky a sacharidy se snažíme omezit, ale chci jenom říct, že ani sacharidy, ani tuky nejsou úplně nejhorší a úplně špatný, že člověk musí úplně vyřadit, to ne. Dá se jednoduše spočítat, kolik by člověk na svoji hmotnost a na nějaký svůj tělesný typ a na svoje aktivity, tak se dá vypočítat, kolik by měl mít za den přísun sacharidů, tuků i bílkovin. Jo, tohle to nějakým způsobem vypočítaný máme a tímhle tím se nějak řídíme. A jak jsem říkal, zase to jsou věci, které se dají vypozorovat. Pokud prostě si to člověk nějak nastaví a cvičí měsíc a za ten měsíc není vidět žádný jakoby dramatický úbytek, tak je někde chyba. A pak má smysl po té chybě jít, jo. Ale jak říkám, kalorie počítat v našem případě je úplně prostě největší hovadina, jo, a nesmysl, protože kalorie, když budete počítat, tak si můžete dát, třeba máte na den nějaký kalorický limit, jo. Si tam jednu tyčinku a vyčerpala jsem to. Takže si dáte prostě podle toho nějaký jídlo, které je vysoce kalorický a máte vyčerpanou stravu na celý den. Ale řeknete si, kalorie jsem dneska dodržel, ale to, že prostě budete dalších 20 hladovět. Hodin hladovět, to je nesmysl. Takže kalorická, prostě řešit stravu na kalorie je nesmysl, jo. Důležité je řešit tohleto, důležité je se naučit pravidlo,
že zapotřebí jíst 5x-6x denně, po malých částech a nikdy nebude člověk trpět hladem, nic takového. To je důležité, netrpět hladem. Takže stravu nechte na nás, fakt si myslím, že o tom něco víme. My se o tom s váma podělíme, určitě jsme otevřený jakýkoliv kritice, to jako, že vůbec známe problém, ale prostě nějaký takový, že si přečtete někde v Kosmopolitanu, že se musí držet takováhle dieta nebo taková a takovýhle univerzální nesmysly, je to nesmysl, to neexistuje, nefunguje to. A hlavně berte taky v potaz to, že na každý člověk spaluje jinak, jo, ženský spalují třeba mnohem pomalej než chlapi, jo, takže zase. Úplně se neřiďte úplně striktně tím třeba, co děláme my, jo, zaříďte si tak podle sebe tak, člověk, a společně to nějak jako dáme dohromady. Člověk musí vždycky to přemýšlet nějak v kontextu, jo, to, že já mám prostě tady přes 2 metráky, jo, tak můj bazální metabolismus, to znamená metabolismus, to spalování, který je i v klidu, i když budu sedět u televize a budu koukat na televizi, tak spaluju. A spaluju mnohem víc, než když u té televize bude sedět 40-50 kilový člověk. Smyslně? Jo, třeba Tereska, jo. Takže už z tohle musíte vždycky řešit jakoby ten kontext, takže to, co bude fungovat pro nás, ty porce a takový, tak vy musíte jakoby na svoji postavu nějakým způsobem přizpůsobit. Jo, vždycky je důležité řešit ten kontext, jo. Proto pro mě, třeba mě, už jsem to říkal minule, nebaví absolutně kardio cvičení, jo. Nebaví mě dělat hodně opakování s malýma váhama a držet se v nějaké té kardiozóně a spalovat. Za prvý, mě to nebaví, za druhý je i vědecky dokázaný, že mnohem víc i na to spalování, i na hubnutí funguje objemový trénink, jo, nebo silovej. Kdy jdete s velkýma váhama, v podstatě se ničíte, jo, málo opakování, a pak dalších 24 hodin až 48 hodin regenerujete. Jo. Je dokázaný, že vy sice za ten krátký třeba hodinový kardiotrénink spálíte o něco víc, než při tom objemovém tréninku, ale tou regenerací při tom objemovém tréninku spálíte ještě dalších dvakrát, jako kdyby dva další takový tréninky. Takže ve finále jste spálili třeba dvakrát víc, než celý, za jeden celý kardiotrénink, ale spalujete i v klidu, což je pecka. A hlavně důležité je, že při tom objemovém tréninku budujete svalovou hmotu. Svalová hmota je nějaká aktivní hmota, která zase zvyšuje ten bazální metabolismus. To znamená, čím víc budete mít svalu, tím víc pálíte i v klidu. Já jsem třeba chodil do fitka a tam chodil týpek, který byl obrovitánský. A byl jako i tlustý, ale byl obrovský, namakaný, tahal neskutečné váhy. A já jednou jsem tak se s ním bavil a říkám, hele ty, jaký máš jako cíle, nebo čeho chceš dosáhnout? Chceš jako nabrat teďka, jsi v objemové fázi, chceš zubnout a chceš být prostě úplně jako, že masakr, ty vole, živej Hulk. Nebo něco takového. On říká, hele, vůbec, můj cíl je jenom to, že hrozně miluju jídlo, takže musím chodit cvičit, abych měl hodně svalů, abych mohl hodně žrát. A on říká, a to jsme byli třeba v 9 večer ve fitku, on říká, teďka si představ, přijdu domů po tréninku a čeká tam na mě v troubě prostě svíčková, jo, dám si ze 6, ze 7, hej, zničím se a bude mi strašně fajn, jo. Tohle to je ono. A může, a byl normálně, ví, že nebude přibírat. Protože to prostě všechno jakoby spálí tyho svaly. Já bych to jenom ještě takovou vsuvku, že úplně všechno a počátek všeho je v hlavě, jo. Když budete dělat něco, co vás nebaví, co prostě k čemu máte odpor, tak vám to stejně nepůjde, jo. Takže de facto je důležité si dostat také pohody. Fakt prostě vědět, co chcete, vědět nějak, jaký máte plány a takový a podle toho jít, jo. Takže když prostě budu dělat něco, co mě nebaví a mám tomu odpor a budu z toho naštvaná, budu z toho mít každý den, tak nezhubnu stejně prostě, jo. Budu se s tím trápit a bude to celý úplně na prd, jo. Takže a tohle to platí na tu stravu. Pokud prostě jste znechucený z toho nízkotučného bílého jogurtu, jste znechucený z toho kuřete na páře z rejží a prostě v podstatě tohleto, jak je to hnusný a jak vám to dělá problém, vás vždycky jakoby donutí, že s tím seknete, protože jste z toho spruzený. Tak to nedělejte, udělejte to prostě, jinak, omezte to, jeste kvalitněji, jeste hodněkrát denně a budete hubnout pomaleji, ale prostě dosáhnete se nějakého toho svého cíle a to je důležitý, rozumíte? Nejdůležitější je dělat to, co člověk chce, prostě, my si když to baví. My si třeba děláme srandu, jo, vajíčka prostě a jo. To, děláme si z toho srandu, jo, ale je fakt, že třeba když jsme předtím drželi jako nějak tu dietu nebo nějak taky už změnili ten životní styl, tak mi třeba ty koky natolik nechyběly, jo, měla jsem dostatek úplně všeho a třeba jsem si místo toho dala ovoce nebo něco, jo, takže ten začátek je takový nejhorší, teďka mi ty kokina třeba chybí. Ale pak si myslím, že jak se do toho dostaneme, tak nebude ani problém s těma kokinama a tak, jo. A stejně si třeba jednou jako za čas něco dám, takže spíš jde o tohle. Změňte myšlení. Ale prostě. Nejhorší je prostě první 14 dní, měsíc, už si na to tělo to zvykne, vy si na to, já se omlouvám, už si na to tělo zvykne, vy si na to zvyknete a bude to úplně v pohodě. Jo, prostě dělejte to tak, jak vám to vyhovuje. Jo, Tereska třeba ví, že už nemůže prostě držet tak přísnou dietu, ne, kuře na páře z rejží a takový. Protože s ní, já jsem měla posraný celý den, já jsem byla po týdnu,
s ní se po týdnu už nedá vyjít ani, jo, protože prostě to je permanentně jenom stane, tak už je naštvaná, protože ví, co jí čeká. Takže proto. A taky mi to nešlo. Pojďme ale to dělat takovým způsobem, jak nám to vyhovuje, jak nás to baví a tak hlavně, jak to dokážeme vydržet. Jo. Takže pojď to do toho i vy tímhle tím způsobem. Změňte já myšlení, vím, já vím, že se najde teďka spousta rejpalů, který budou říkat, ale je to takhle, nebo je to takhle. Helejte, tohle jsou takový nějaký, trošku jsem to zobecnil, to, co jsem řekl. Řekl jsem to taky nějak tak, jak jsem to vypozoroval třeba já na sobě, protože, jak už jsem říkal v tom minulém videu, už jsem přes ty 2 metráky měl, zhubl jsem na nějakých tady necelých 150 kilo, nebo 140, takže už nějakou jakoby zkušenost v tomhle tom mám, jo. Takže teď vám prezentujeme tak, jak to funguje na nás, jo, a vy si to prostě musíte nějakým způsobem doladit podle sebe. No. No, tak už jsme zase v autě. Došla nám baterka. Protože kecáme a došla baterka. Klasika, z nějaký technický problémy. No, chtěli jsme vám říct, že je důležitý, aby si to prostě držel každý podle sebe. Řídil se nějakýma obecnýma věcma, to jo, ale... Změnit myšlení hlavně. Chce to o tom změnit to myšlení, nebyl z toho nějaký ve stresu, pokud něco na té dietě nebo na té stravě, na tom cvičení člověku fakt vyloženě dělá problém, tak to se snaží nějakým způsobem přizpůsobit, protože samozřejmě, když to nebude dělat s takovým odporem, tak v tom deal vydrží. A to, tohleto, to hubnutí je jenom o té konzistenci, jenom o tom fakt v tom vydržet. Vím, o čem mluvím. takže tak. No, určitě asi... se nebráníme nějaké kritice, nějakým námětům, ale fakt jakoby, než se pustíte do té diskuze, tak zkuste trošku jakoby zapřemýšlet, jo. Chceme to na přátelské úrovni, jo? Rovnou říkáme na rovinu, že nějaký zákeřný útoky, vulgární, tak budeme to posílat pryč, jo? Budeme to banovat, jo, protože ty lidi už nám píšou, že fakt je to jakoby otravuje, když tam jsou nějaký hejty a to. A jinak ještě jednou říkám, tohle to, co vám tady teďka říkáme, nejsou nějaký moudra, jsou to prostě věci, které máme nějakým způsobem vyzkoušeny my a my si je budeme držet. Pokud s tím někdo vyloženě nesouhlasí, tak víte co, já vám to nevnucuju, nebo my vám to nevnucujeme, tenhle ten nějaký názor, jo, je to čistě na vás. Takže doufám, že do toho půjdete s náma a určitě budeme rádi, když se podělíte vy o nějaký svoje, co jste vypozorovali a podobně. Řekla bych už konec kecu, jdem do fitka. Konec keců, jedeme domů, dáme nějaký obídek a necháme si slehnout a vyrazíme do fitka. Půjdeme někdy k večeru, takže si dáme ještě pak i výřivku, saunu a ještě trošku s relaxem a bude to úplně největší pecka, strašně moc se na to těším. Tohle je další taková věc, jo. Najděte si takový fitko, jo, kde budete chodit rádi. My tam třeba chodíme do toho fitka především rádi, hlavně kvůli té sauně a kvůli tomu bazénu, jo, kvůli té výřivce. Takže zkuste si najít prostě fitko, kde třeba nebude taková koncentrace lidí, kteří na vás budou blbě koukat, nebo kde bude příjemná obsluha, nebo já nevím, bude vám vyhovovat ty stroje a něco takového, jo. Ať se zase do toho třeba jakoby člověk nenutí, ať tam chodí rád, jo? Jo. Takže jdeme. A ještě mám tak jednu věc, docela dost lidí se nám ozvalo, že do toho jdete s náma. Docela jako jsem nečekala takovou odezvu. A na to konto nás to trošku vyburcovalo něco vymyslet, takže něco máme malinko v plánu, aby jsme se mohli nějak vzájemně držet a vzájemně podporovat, takže vyčkejte a... Všechno se dozvíte. Všechno se dozvíte, takže, ale něco chystáme, takže společně to zvládneme všechno, si myslím. Jo. Jo? Tak jdem už, takže konec kecu. Takže frčíme konečně domů. Jo. Jsme vymrzlí. Dal bych si tak jako maximálně spíš svařák, než něco zdravýho. A jak jsem říkal, obídek, tady hele, tenisa, obídek, chvilku vyčilujem a pofrčíme do fitka, se nahřát do sauny a zacvičit si. Hele, tam teďka přiletěl pták, vidíš to? Tam je volavka, tak jsme šli. No, takže se uvidíme zase. Čau. Tady frčíme a zrovna tady hrajou ten lacrosse. Dali gól! Nevím kdo, ale dali gól. Škoda, že máme pejsky, no. No, máme mrňata, kdyby se tady v autě to. Škoda, že máme pejsky, jak bychom se šli podívat. Já ani nevím pořádně nějak pravidla, nebo jak se to hraje, jo. Já si myslím, že musíš dostat míček do jámy, teda do díry. Do branky. To nevíš.
No, tak jsme zase v autě, zase na cestě, konečně do toho fitka. Měli jsme to jídlo, měli jsme takovou čínu z rýží. Ježiš, to je vodný. Vy nám to neuvěříte. Dneska to fitko je zavřený. Co se stalo? Já se tam podívám. Počkej, tak já zaparkuju tam a to jsem podíval spolu. Hej, tak jsme v autě, jsme na cestě do fitka. Jedeme teda později, protože jsme museli kutit. A vždycky ale vždy... tady je otevřeno do 11. Hej lidi, tak to byste nevěřili, jo? Jsme konečně dorazili k fitku. Ej, děcka, tohle nám jeli fakt jsme, neuvěřit, jeli jsme, to není jako jeli nějak jsme, schválně udělaný, jeli jsme teda později, protože jsme se najedli, pak jsme ještě kutili nějakou práci a takový. Takže 9 večer, což je úplně jako normálka, tady je úplně hodně lidí jako v tuhle dobu, jo, protože má to vřenu do 11. Já teď přijíždíme k fitku a Terka říká, hej, tam je nějaká tma, jo, hej, tak se podívejte sami. Hej, to je normálně, ono je zavřeno, z nějakého důvodu, já vůbec nevím, z jakého. Jinak je to LA Fitness. Semka chodíme. A tady není žádná cedule, není nic. Tady není ani cedule, nic. To a není to v neděli třeba, jen do 9. Je to sobota. Je ona je sobota, no. A je to do 11. Hej, stačí vám. Vidíte to? No tak jako já nechci nic říkat, ale tohle je znamení, že prostě máme zůstat pustější. Hej, tak my se poprvé postala, tak vydáme do pitka a zavřený. To si děláš, ty vole kozy, hej. To je jedno, tak... Ale vidíte to, jo, Tereska má fakt na sobě jakože oblečení prostě normálně to, cvičící. Já na sobě taky mám své cvičící tričko. Hej, to si děláš kozy, ne? Co jen dělat? To je blbý, to jsme... To je čára přes rozpočet, no jsme to tam chtěli natočit dneska. A zítra máme stream, takže to zase bude na to, tak... Tak přes streamem nebo po streamu, no, půjdem. Stejně jsme šli, tak moc půjde, že jo? Tak asi před tím streamem, no. My vám řeknem pravdu, jak to je celý. Máme celou tu... Ale ono to pravda, si, ono to pravda je, abyste ale... Abyste si nevytvářeli konspirační teorie. Tak pravda je taková, že mě se dneska fakt jako extrémně nechtělo, protože jsme vlastně přijeli s těma pejskama, najedli jsme se, chvilku jsme si dáchli útelky a šli jsme ještě dělat nějakou práci, protože oba toho máme ještě fakt hodně. A už bylo asi, já nevím kolik, mohlo být 9:30 a Balu prostě říká, jdeme, že? Já říkám, já nikde nejdu, mě už se nechce, já jsem byla fakt zrvala, jako se na té útelce, fakt se mi nechtěla, fakt jsem byla unavená, nechtěla jsem jich. Takže jsme se stihli ještě dohádat, jako jenom tak prostě, jako nebo dohádat, protože taková výměna prostě, názoru. Protože jsem prostě řekl, že to žádný neexistuje, že nejdeme, že prostě máme vůči vám závazek, že prostě se jde. A Terka, ať jdu sám. A já říkám, ne, prostě jdeme oba dva, hotovo. Nakonec jsem se teda zbalil, že jdu sám. Ne, počkej ještě, a já totiž jako jsem nerada chodím cvičit takhle pozdě večer, jo, mám radši třeba dopoledne, ale nerada chodím už takhle pozdě večer, než se potom nechce spát. A je to takový, prostě se mi nechce, takže jsem samozřejmě, že to nejsou argumenty, že takhle večer jako chodí na to. Tak se Babu nakonec zbalil teda, až jde sám, ne? Nastartoval jsem auto, naházal si věci do auta. Už teda jdu a říkám, ještě poslední tomu nám šanci, že se jí zeptám, no tak jsem přišel dovnitř. Jo a říkám, hej, a já jsem stála, ona stála ve dveřích a kam prejdeš zpátky? A já říkám, no tak jdu se ještě naposledy zeptat, jestli jsi to nerozmyslela. Protože prostě fakt jako, hej, je to blbý, když nepojedeš, jo. No a ona teda žije, jo. No. Takže jsem zbalit. Ještě hodinu hledala, protože... Hodinu ne. Prostě nejdřív jsem hledala ještě cvičební úbor, protože jsem ho měla někde zaskovaný ve skříni. Takže jsem ještě hledala jako věci a to, takže než jsme se fakt vyprdelkovali, bylo 9, že? Bylo 9, no. 9.04 jsme se dali do auta, což není furt problém, jo. To je furt 2 hodiny do zavíračky, jo. A autem to máme ani ne 5 minut, jakoby, jo. 3 minuty jsou autem od baráku. Takže tam dojedeme prostě, teď jsme zjistili, že je fitko zavřený, ne? Tak nám teďka tady prolítávají hlavou všechny možné teorie. Načiž Tereska říká, hej, nám je to prostě asi souzený zůstat jako tlustí. A já jsem si úplně vzpomněl, že v Česku jsme taky jednou takhle jako se odhodlili, že budeme držet dietu. A po 100 letech jsme se vydali, že půjdeme do fitka, ne? A měli jsme od baráku kousek fitko, asi 15 minut kůze. Hej, a normálně jsme na něho jezdili autem, ale tentokrát jsme se prostě vydali pěšky. Jo.
No a hej, a poslouchejte, byla prostě největší zima, tak jsme se napakovali, došli jsme k fitku a fitko zavřený. Hej, tak teďka prostě jedem, úplně to tady říkám, úplně nám to prostě tady šrotuje v hlavě a já si normálně myslím, že prostě to je náš úděl být tlustý, protože, hej, hej, protože ona bude asi nějaká celosvětová krize nebo něco, bude prostě asi hladomor, válka a všechno, všichni umřou na hlad, jenom my to prostě přežijeme, protože jsme tlustý, my jsme třeba takový možná, já nevím, novodobě Adam a Eva nebo něco takového. Hej, já fakt si začínám myslet, že to je součást plánu. Součást plánu. Jo. Takže hej, co si o to myslíte vy? Já si myslím, že máme normálně zůstat tlustí. No. No, tak jsme se vydali do Lakis, který znáte už z mi předešlýho nějakého videa. Že když už jsem teda Teresku jako dostal z toho gauče, tak jdeme aspoň pro ovoce a zeleninu. Jdeme udělat něco pro své zdraví a jdeme si koupit teda aspoň něco zdravého na jídlo. Protože už doma nic nemáme. Jsme to, všechno to zdravé jídlo je tak dobrý. Ale všechno se žrali. Ale ovoce a zelenina fakt jako musím říct super. Jo, v tom Lakis mají teda fantastický, no. Takže hej, to bude zavřený to Lakis, je to tady tady není žádný auto, tady nejsou žádný auta. Nestraš. A tak je to tady ještě? Jsou tam. Jo, tak snad jo. No, takže nevytvářejte si žádné konspirační teorie, my nemáme fakt důvod vám lhát. Vidíte, že jsem mi přiznala, že se mi opravdu nechtělo, takže budete nás muset trošku podporovat a hecovat, ať fakt ne, se vzájemně můžem namotivovat a vzájemně to, protože já jsem fakt lenoch. Já jsem nahecovaný, namotivovaný dost a normálně chodíme, jenom prostě Tereska dneska, fakt chytla kopr, no. A fakt jako ráda chodím cvičit takhle pozdě večer, jo, radši mám to dopoledne, anebo třeba když večer, tak třeba 6, jo, ale ne takhle v 9 hodin, takže fakt se mi nechtělo, přiznávám to, takže už konec výmluv a už jdem do toho fitka teda. Takže jak jsme říkali, teďka bude střih a půjdeme zítra, tak to natočíme zítra, ať vlastně tenhle ten vlog měl být hlavně o tom, že vám ukážeme to fitko, protože na to chceme navázat tak nějak v dalším dílu, kde vám chceme říct, proč jsme si tohoto fitko vybrali. Já ukázat vám i ostatní fitka, takže by bylo blbý, i když jsme to dneska už nakecali dost, by bylo blbý vám to fitko neukázat. Jo. Takže se držíme původního plánu, bude tenhle ten vlog dneska z takových dvou dnů, což jako se fakt jako omlouváme. Aspoň jste s náma, ale vy jste vždycky chtěli jakože s náma trávit třeba celý den, a natočíme náš jeden den, tak dneska to máte tak jako All inclusive, vy jste s náma celý den, jak takhle třeba trávíme víkend. Takže jo, takže jdeme na to. Takže jdem do fitka. Pokus číslo 2. Jak jsme dostreamovali. Máme po streamu. A jak jsem vám říkal na streamu, frčíme teďka do fitka. Tak se to bude otevřený dneska. Tak se už jedem pozdě, protože mi tam začíná za 5 minut lekce. Takže jako to bychom nebyli my. Já. Ale to ještě asi stíháme, ne? To stíháme v pohodě. Oni vždycky nesli ty hensky ještě tam tady do kupy nějak, tak vždycky 5 minut. Jo. No, takže jdem na to. Já asi povolím na tu lekci a Paulu vám to tam asi mezi tím možná ukáže, ne? Jo, já půjdu stejně si dát rotoped, abych se zahřál, takže pojďte se mnou na rotoped, pak vám ukážu fitko. No a pak jak budeme mít odcvičenou s Tereskou, tak nevím jestli já nebo Tereska, asi já možná spíš. A to vezmu do šaten, sauna, bazén a takový vám ukážu. Možná si vezmu nechat něco na příště. Ne, ukážem to dneska a už budu vidět, kam se tam chodí. Dobře, tak jo. Jo? Takže uvidíme se za chvilku. Ať se práši za kočárem. Ať se práši za kočárem. Balu, dupni na to, jedem. Dneska to je otevřený, dneska se nevyhnem. No já už jsem nervis, že nestíhám. Tak když tak vyskoč, já to zaparkuju zatím. Asi jo, no, asi povalím. No jo, tak dneska, zdar a sílu. No, už jsem tady sám a musím to teďka zaparkovat. Počkej. No pain, no gain. Zdar. Parkujeme někde a bude. Aha.
Tak prdle, jestli já mám na klíči od auta stejně čip, přes který se tam Tereska dostane, tak má smůlu, takže musím stejně zaparkovat a chcípnout auto jako první a jít s ní. Ha! Blbě, ty vole, tady všichni chtějí cvičit jako tak tuhle dobu. Co to sakra je? Tak je nádherně, ty vole. Tak pecka. Tak co? Dobrý. Dobrý. Kolik bylo astmatický záchvatů? Hej, nefoukala jsem. Já už to mám taky za sebou. Jo, dobrý to bylo. Akorát jsem to nenatočil, tak to natočím, až tak bude mít lidi. Budu rád, protože já jsem čekala, že to bude, víš, to bylo taková jako latina spíš. Já myslím i to fitko, že jsem nenatočil, že tady je hrozně moc lidí, tak to natočím, až půjdem z sauny na to. He? Jo, jo. Takže teďka zasloužený relax, sauna, mi se pekla peruka. Zasloužený relax, sauna, výřivka, bazén a pak to natočíme. Já jsem myslela právě, že ona se jmenuje Nereida. No. Tak jsem čekala jako, že to bude černoška, protože oni ty černošky mají ty lekce úplně jako fakt masakr. Já chodím na katinu, to je taková prdělatá černoška. Ale dobrá, jak svina. A ona je hustá, ona to vždycky nahecuje, opět má strašnou šťávu to cvičení. A tady to byla taková jako docela nuda, víš, byla to jako taková jako taneční takový, ale půjdu na tu katinu příště, to vás vezmu asi sebou, protože to jste neviděli jako takovou, ta to s tou prdelí fakt umí jako. Tak jde na to. Hej, akorát to já zase nesala zámeček. Aha, to je blbý. A tak máš tam něco? Ne. No tak to neřev. To roste. Jo, jsem vylezl ze sauny, spařený, jdu na bazén, konečně se schladit. To je prostě nejlepší si dát po té sauně studenou sprchu. Nevím, nevím tu Teresku, uvidíme. Tamhle je. Juchu, jsem se schladil a je čas na druhý kolo sauny. Vždycky si dávám 3 kola, každý tak po 10 až 15 minutách vízne. Já musím koukat na cestu. A vždycky si dám ty 3 kola, pak schladit, sprcha studená, do bazénu, výřivka na chviličku a znova do kola. Největší relax po tom cvičení, hrozně se na to vždycky těším. No, tak máme odcvičeno. Vymočení. Vyřáchaní, všechno proběhlo. A teďka vám, protože už je tady méně lidí, a my jsme předtím nechtěli tady projít, protože tady vám bylo plno. Jakože plno. Aspoň vidíte, že Američani nejsou jenom fast foody, ale že i ty fitka jsou plný. Takže... A teďka vám ukážeme to fitko, jak vypadá. Jo? Proč jsme si ho vybrali, to vám řekneme příště. Ale teď vám ho ukážeme. Takže. Jste připravení? Tady. Je zóna s činkama, různé lavice, bench pressy, jo, leg pressy, nalítka, masakr. Tady jsou stroje, takový komplexnější cviky, tamhle naizolovaný. Docela tady najdete tady fakt úplně všechno naizolovaný cviky, fakt co vás napadne. Tady je hala na spinningový kola. To je teda vždycky plná, na to se musí jako rezervovat. To ještě je hustý, možná no. Mohli říct veškerý ty. Tamhle vzadu, tam chodí Tereska na to cvičení, na to tančení a takový. No tam jsem mohli projít, tak a pojďme tam. Tak tam projdem. A co jsi chtěla říct? No chtěla jsem říct, že veškerý ty lekce, ten spinning, ty jogi, jo, a to cvičení, třeba ty zumpy a takový, všechno je v ceně, jo, takže můžete chodit prostě úplně každý den, na jakýkoliv cvičení se a všechno je to v ceně, jo. I ten bazén, i ta sauna, všechno je tady v ceně. Přesně tak, ale je tam neomezený vstup, takže můžete přijít 5x denně. Prostě, kolik platíme? 50? My platíme za nás zapade, no. Za nás zaplatíme $50, ale můžeme tady prostě být non-stop a využívat veškeré ty služby tady, jo, takže... Takže
a taky je výhoda, že můžeme každý ještě přivést jednoho rodinného příslušníka nebo hosta. No. Fakt tady jsou váhy úplně neskutečné a fakt se tady odcvičí ti nejvíc nabušení. Tady je super, tady mají všude takovýhle fontánky na pití. Jo? No, tady je, zrovna teďka má Katina lekci. A tu vás vezmu příště, no. Tady je to tančení. Tady vás na ňu vezmu, protože ta je fakt hustá, ta Katina. To je brutální, to je ta prdela, ta černoška tam v tom modrém tričku a v těch růžových. Jak jsem o ní mluvila, těch. No, to je fakt dobrá. No, tady je různý na stretching a takový, na cvičení. A vezmeme to do kardiozóny. Dneska se bude spát, co? Pojď ukázat ty schody, to ještě vám ukážu. Hej, ty schody jsou úplně jako nejhorší, oni nikdy nekončí. Ty schody jsou jako docela záhuno, ale je to dobrý na prcku, holky. A kluci? No a tady už je kardiozóna. Tady má ještě zónu na bříšáky. To je taky dobrý. A no, tady už je kardio. Schodů úplně neskutečně. Eliptikalů tady vidíte úplně šílená spousta. Běžící pásy taky. Tady je úplně, to vidíte. Šíleně. Tady je bar na juicy a takový. Jenomže teďka není v provozu, hledají sem zrovna někoho. No a tady je sekce s kolama a takový. Už jsme to mohli projít tomu bazénku. Jo, jo. Tady jsou kola normálně klasický, tamhle, když to vidíte vzadu, jsou na sezení. Nebo spíš takový ležení. Tady jsou na sezení. A tady už je východ, recepce. Kudy jsme přišli, tam je ještě office. A tam jsou trenéři a takový a tam mám vždycky dají různý rady, se staví jídelníčky a takový. A tady je ten bazén, tam už jsme byli. No. No, nemrchá něco sníst. Do mě nás čeká kuřátko grilovaný. Jak jiné. Thank you, have a nice one. No. No, do mě nás čeká grilovaný kuřátko a rejže, fakt se strašně těšíme. Ne, však, hej, tady vůbec tady nevoní to bonus, tamhle, který je přes cestu, vidíte ho? No, takže, LA Fitness, to začíná. LA Fitness, pápa. No, no pápa, zítra zas. Ne, to bude jenom na video, teďka zas měsíc nepůjdem. No, krajde auto. A my už se taky rozloučíme, ne? My už se rozloučíme. Příště vás vezmu na tu Katinu, protože vezmu asi GoPro a dám to tam někde ležet, protože to musíte vidět, Katina je hustá. A pište komenty, kdo do toho jde s náma, musíme se vzájemně nějak držet, protože takže vlastně dneska je neděle. Streamová, kdy jsme to odstartovali to cvičení, takže teďka už chceme chodit každý den, nebo každý den, jak prostě vždycky uznáme nějak za vhodný. Podle regenerace. No. Když to nepůjde, když nás budou bolet ťapky, tak půjdeme aspoň na bazén. Přesně tak. Se nějak vyplavat nebo něco. A jdem do toho naplno. Těžké chvíle budou. Takže musíme se vzájemně nějak držet. Společně to prostě dáme. Jo. Jo. Takže se mějte krásně, lidi. Jo. A jsme rádi, že jste vydrželi až do konce. Buďte akční. Bude to asi delší vlog takovej, ne? Bude dost. A nezapomeňte lajkovat, odebírat, komentovat a být akční. Jo. Jo. Čau. Sportu, zdar.